můžu asi jet víc, ne? Když to neskáče. Jo, je to trošku přijde. Ty si máš tady. Jo. Tak. Tam chodil. Mám tam ty otáčky, mám. Tady, když jsem hejbnul tou pákou, tak otáčky se vyply. Jo, protože ono tam než ten tempo, víš? Jo. No jako by ho naruší. To mohlo přestat skákat třeba. Ale mě to furt klouže dovnitř. V létě už to bude lepší, uděláme bráchou tu nápravu a... No, tak ono v létě hlavně se nebude jezdit v přípravě, viď? No, pod Varanem. No, ty polové finále jsou rovný, tam můžeš frčet 40 a nic necítíš. No, jasně. A pak je nejhorší, že tam nějaká díra od krka. Ty vole, no. Nebo od prasete. Nebo od prasate. Pak vyskočíš z té kabiny. To minulý rok jsem nahrnoval seno. Hoď. Jo. No. Jsem nahrnoval seno. Mám vypínat ty otáčky? Ne. A když tak na druhé straně, protože tam je to Jo. Do prdele. Já jsem zmáčkl špatnej to. Tak jsem nahrnoval seno. U jednoho táty kamaráda, on nám jako nechával seno, že jo, tak jsme si to nahrnovali. A tu louku jsem neznal, že jo. Ty Tak vole. jsem jel, ne vole. Ty krávo, tam taková díra, že jsem to vole si dal hlavou o střešní okno. Ty vole, jau. Kam ty vole, nevyrazil jsem to okno, vole. To jako neotevřel, ne, aby, jestli jsem neurval tu kuličku. Ty vole, to byla ráno, ty krávo. Jsem pak doma musel vylez a jít se vydýchat. Protože jsem úplně zatmavil před očima. Ty vole. Říkám, dobrý vole, tak jsem si vole rozjebal hlavu. Jsi si jednou na Zetoru, ne? Jak jsou ty Jo. stěrače tady, No. tak my ho nemáme zakrytej. Tam máme jenom ten motorek a tak já jsem to neviděl, že? Jak jsem se takhle strčil prst, vole, mi to pěkně skříplo, jsem si ho skoro zlomil. A na konci stačí zmáčknout zase to tlačítko a ono se sníží otáčky. Takhle přepínáš mezi těma dvouma nastavenýma. Jo. Oj. Takže v létě přijedeš za 412, jo? Kdyby mi to táta povolil, tak klidně. Zkusíme jít v Polařině. No a docela bych chtěl, no. To už musíš je vole malinko protáhnout. Ty tam jenom trápíš v té obracečce a... Chudák dostává záhul na té obracečce.
To je možná, až budu mít řidičák, že by se mohl zkusit, ale... Napřenem do toho něco. Kolik to máš? 130. No, ze základu má asi 121 nebo něco takového, ale táta jí dobře zajel. Si toč. Tak otoč, bylo to chtěl. Jo. Ty vole, já trošku zapomínám, no. Má dobrý rate. Jo. Třeba proti té 412. No, teď už teď nebudu. Dělají se nějaký polní práce během těch 3 týdnů, co tu budu, nebo 2? Nebo se jenom jezdí do výkupu? Ne, tak nosí se balíky, že jo? Jo, on Se jich třeba podmítá. se bude dělat vlastně ještě sláma, ne? Jo. Do toho se i suší seno občas. Jo. Čistě teoreticky práci jednoho člověka by mohl zastat třeba na poli. Jo, to jo. Jestli teda jste dost odvážní na to, abyste mi to půjčili, no. No jasný, ty vole. Mně stačí vysvětlit co a jak, a pak jedu. Tady budete sejít. Tady přijde, myslím, že omez. Jsem si všiml v jejich sučku, že máš tvrdou sedačku. Jo, protože ona nejde na fouk, ona je tam taková píčovina na vzduch a ono to musí nafouknout kompresorem.
To není jakože samonafukovací? No, on ušel úplně ten vzduch. Jo. Nám na 412 se dvakrát jako bouchlo to pérování. Víš, a taky už je to všechno vyběhaný v té sedačce, viď? A celkově ten traktor už je vyběhaný. Jsme kupovali od Pegasu novou sedačku do toho. Z Fenda jsme dali do 70. Kupovali jsme z Pegasu novou sedačku do 412. Teď kupovat do 63. Sedačku od Duchovou. Jo, prdele. Ne, počkej, dáš tady zase. Jo. Máte ještě starou v té 63, ne? Jo, jo. Zvedej a toč. A chtěl bych si někdy vyzkoušet GCBčko. Oni říkají, že to je jako strašný sráč, ty vole. Teď ho tady družstevníci u nás měli učený GCBčko. Asi na 3 dny. To velký. Tu 8. No. A ty vole jako... Venku to vypadá pěkně. Měli na tom vole John Deereáckou GPS-ku, Green Star. A vole... Vypadá to zajímavě, GCBčko. A má jako ty nový už mají pěkný interiér, ty starý měli ještě takový, No jasný, no. bylo ještě starý, ale nový už vypadají pěkně, Já bych ale si chtěl někdy vyzkoušet tu šestku, 6220. To je ještě ta malá řada. Počkej, co? GCBčko. GCBčko. Jo. Dělají nějaký 6. To tak, počkej. Myslím, že to je 6. 4, ne? 4220. Ten menší Fast Track. Jo, dobrý, tak 4. Jsem myslel, že 6220 John Deere. Tak toho malého Fast Tracka bych si chtěl někdy vyzkoušet. Jo, jako on, Zajímalo by mě, jak se to chová v poli. to mě docela taky, no, Oni říkají, hrozně na to si stěžují, ale že v poli se to neumí vůbec chovat. Já jsem slyšel, že za prvý, že se to v pole neumí vůbec chovat, a za druhý, že ty technologie, že třeba GPS, když si koupíš od GCba, že to vůbec jako nefunguje. No, Že normálně z ničeho nic se ti prostě ztratí a vyjedeš ze stopy. jak víc tam takhle. Nevím, no. Chtěl bych to někdy vyzkoušet. A bych chtěl zkusit všechno, no. Že co, když tatínek není ničemu otevřený. I dojčváro bych si chtěl vyzkoušet. Neříkám, Ty že ne. vole, dojce jako tak na 2 hodiny a pak rychle pryč, fuj. Jako někdo si na... Víš co, když se zeptáš lidí, tak vole... 5 lidí ti řekne, že to je sráč. Dalších 10 lidí ti řekne, že to je dobrý. Že jsou s tím spokojení. A teď se rozhodnu. Ty vole, viděl jsem Když to nevyzkoušíš, tak nevíš. v Polsku na nějaký výstavě, tam byl nový Zetor. No. A viděl jsem, jak tam měl pěkně, vole, loužičku pod sebou už. Normálně ten výstavní kus. No, no. A
A to samý měli ty dojci, tam nevím na čem to bylo, na tom obrovským v Německu někde. Jo, Hanover. Jo. Tak tam měli nový dojci a normálně z předního portálu jim tekl olej. To se prostě může stát. A oni prej už ani... Co to je? Zajda. Tím nic neuděláš. No, bohužel. A oni, že prej ty motory už jsou jako to, že dřív byly kvalitní, ale teď se používají ve všech ty dojčvárářské motory. Třeba Fendt už nemá žádný skoro, už má jenom fakt u těch malinkých, myslím. Teď. Už tam nevím. Izetor má tu, ten nový Izetor. No, taky dojce, ne? Tak ten má dojčvárářskou převodovku. Jo. Ten nějaký RV shift, ne? Nebo jestli takovýho. Teď nevím, jestli má RC shift nebo normálně plynulou. To nevím teď. Dojc má plynulou už, jo? Taky. Plynulou má, no, TTVčko. Jo, aha. Tady jsou taky hrozně technologicky pozadu. No, on zaspal dobu v tom toho krystalu, no. A hlavně oni tam měli nějaký ty problémy dřív, vole, takže v tom taky zaspali malinko. No, pití vyjelo tady, jo. Oni krachovali, ne? Chvíli. No, oni to zavřeli nějak a pak se to zase otevřelo. Mám pocit, že to někdo odkoupil, ale nejsem si jistý. No a od té doby je to zlý. Prdele, špatný pedál. Je to zlý. To co mě... Oj, vyjde to. Mě překvapilo, co ty 4 krystaly, že to po 50 hodinách dávali všechno pryč, že se nám stihlo posrat tolik věcí, co nám se neposralo na 412 za tu dobu, co jí máme. Nás družte... Ale on je toho taky kus od kusu. Třeba jeden kámoš, tátovo, tak on bydlí u Vodňan a má krystala, už toho novýho, a nestěžuje si na něj. Takže ani jednou jsem to nevysral. Tak oni tam družte, ne, jako ono to není družstvo, prostě to jako menší družstvo. Koupili 4 krystaly 160 asi 4 roky zpátky a po 50 hodinách se na všech vysralo čerpadlo, 2krát, spojka, tak no, takže nedávali do prdele. Koupili zase John Deere. A on už není ten John Deere. Dneska už nic není kvalitní pomalu a je pár značek. Třeba na Case jsem neslyšel jakože žádný, že by si někdo stěžoval, že hej, po 50 hodinách se mi to vysralo. No. Na Fenda taky ne, na co ještě? Třeba na John Deere, tak tady hrozně u nás stěžujou. Že se to vysírá ty nový? Jo. Tady jeden stejně má 8R a 6R kupovali. 8R hned asi druhý den šlo do piči, protože nějak elektrika se tam vyjebala. Aj. A 6R šlo hned po týdnu. To není možný, a pak co děláš, když se ti vyserou oba traktory najednou, viď? Nemáš tak čím oni mají jako víc, jo. Jo, oni kupovali no, jako... teď měli 1050 Fenda No. a tu prodávali. Proč? Protože je drahý díly na to.
A 1050 ty A vole. servis drahej a Jo, oni co mají drahý, no. tak se rozhodli, že nakonec spolu do John Deere. Jaký může být kus od kusu, Mají viď? maj servis hned za barákem. No jasný, no. Daň hela, ne? No. Mám jet tam už, na druhou A stranu? ještě tady. A znají se s ním, že jo, takže jako... mají servis hladnější, viď, a Hmm. pomáhají si navzájem a... No, to je dobrý, no, potom, když se znáš s takovýhlema velkýma těma, vole,